Kdo však bude zcela zmaten, je především volič obou nejsilnějších stran, který uvěřil jak siláckým prohlášením o zločinných tunelářích, nutnosti akce Čisté ruce, o spálené zemi, nebo na druhé straně výzvám k mobilizaci proti možnosti levicového převratu. Bude se zcela jistě ptát, zda politika je jen hra o moc a o křesla, či zda nějaké vyřčené sliby skutečně platí. V situaci vrcholících jednání mezi sociální demokracií a ODS jsme k zodpovězení těchto otázek pozvali dva místopředsedy obou stran, kteří se navíc zúčastní všech jednání. Za ODS je to její místopředsedkyně a senátorka Libuše Benešová. Dobrý den. Dobrý den. Za sociální demokracii místopředseda a poslanec Vladimír Špidla. Dobrý den. Dobrý den. Hovořit budeme nejenom o náhlém zblížení obou stran, ale samozřejmě i o vyhlídkách na utvoření pravostředové koalice či o pro někoho problematické roli prezidenta. Všimneme si samozřejmě i toho, co především toho negativního, co novou vládu v nejbližších měsících a letech čeká. Takže události závažných víc než dost, pojďme na to. Místopředseda ODS Miroslav Macek je přesvědčen, že je v zájmu prezidenta Václava Havla, aby zkrachovala jednání šéfa sociálních demokratů Miloše Zemana a případně poté i předsedy ODS Václava Klause o sestavení vlády. Prezidentův případný úspěch nyní podle Macka záleží na diplomatických a věcných možnostech Klause a Zemana. Ti později naznačili možnost podpory menšinové vlády sociální demokracie ze strany ODS, což prezidentův poradce Jiří Pehe označil za možnou koalici proti malým stranám a prezidentovi. Takže, dámo a pane, je pravděpodobnost té menšinové vlády sociální demokracie, kterou by tolerovala nebo umožnila ji žít nějakým způsobem ODS více než 50% nebo je více než 50% možnost nějakých koalic pravo, středových, levo, středových. Já bych dal slovo nejdřív paní senátorce Benešové, dozvěděl jsem se před chvílí, že má narozeniny, takže vám blahopřeji, gratuluji, všechno dobré přeji. Ještě takové jako opravdu důležité možná. Důležité. Nicméně nedá se nic dělat. Zastihlo vás to přímo v rozjednaných jednáních, kdy se rozhoduje o budoucnosti, takže pojďme do toho. Ne, tak já bych tady nechtěla spekulovat o tom, co má jakou procentní pravděpodobnost. Možná, že by bylo dobré vrátit se znovu k výsledkům voleb a k tomu, co vlastně výsledky voleb naznačily. Došlo k určitému, řekněme, lehce remízovému výsledku voleb, nikoli k patovému. Ta situace je řešitelná, kdyby došlo k patovému výsledku, tak by řešitelná nebyla ta situace a je zhruba stále ještě řešitelná třemi možnostmi. Z nichž vy jste tady mluvil teď o tom, že jedna z nich by mohla mít více než 50% účinnost nebo úspěšnost. Ano. Stále ještě jsou tady ve hře možnosti o to, že se podaří buď sestavit středo, levou vládu nebo středo pravou vládu. Tyto dvě možnosti ještě stále platí a nejsou vylučovány. Kromě toho, protože vidíme, že ta jednání o těchto možných dvou variantách se vyvíjejí různým způsobem, tak se tady jedná ještě o třetí možnosti mezi našimi dvěma stranami a to je ta možnost, jak vlastně reagovat na tu situaci, když se nebude možnost uzavřít ani tu středopravou vládu, ani tu levostředovou vládu, když nebude možno uzavřít a nebude ji možno uzavřít hlavně tím způsobem, aby byly respektovány výsledky voleb, protože to si myslím, že je nepominutelná podmínka. Tady proběhly svobodné volby, které přinesly nějaké výsledky a není možné, aby tyto výsledky při těch jednáních nebyly brány v potaz. Nerespektovat výsledky voleb znamená pro vás utvoření nějaké vlády polopolitické nebo nepolitické, rozumím tomu správně? Tohle to by znamenalo samozřejmě respektování výsledku voleb, ale samozřejmě i utvoření vlád na obou těchto stranách toho politického spektra, ve kterých by vlastně ty výsledky voleb byly zneváženy nějakým výrazným způsobem. To znamená, že by tam nebyla v té vládě jedna z dvou nejsilnějších stran. Tak no, tak i takhle se to dá vyložit. Nebo jak se to? Ne, jinak. Já jsem to myslela spíš v počtech, řekněme,
o tom sestavení té vlády. Dobře, k tomu se určitě ještě dostaneme. Takže pane místopředsedo, jak vy to pokládáte, tu variantu menšinové vlády podporované nebo tolerované ODS za pravděpodobnou? Víte, politika a zvláště, myslím si, v povolebním vyjednávání není sázková kancelář, takže já se nebudu vyjadřovat, jestli se jedná o 50% nebo 51%. To prostě neodpovídá smyslu politiky. Ta vyjednávání směřují k tomu, aby jsme našli nějaké řešení v politické situaci, která shodně s paní senátorkou jsem přesvědčen není patová. Má prostě řadu různých řešení a docela ta řešení jsou sice z různého akcentu, ale přesto možná a jsou schopná republice přinést určitou stabilitu, takže jde o to najít nějaké z těch řešení. Průběžně, tak jak probíhají jednání, se mi zdá, že některá z těch řešení se stávají méně pravděpodobnými. A například? Například ta nabídka naše, kterou jsme dali KDU ČSL a Unie svobody, byla v novinách se hovořilo, že velkorysá, a já ji zopakuji. Byl to návrh v podstatě parity ve vládě, práva veta a ministerský předseda nikoli ze strany sociální demokracie. Ano. Myslím si, že to je skutečně nabídka, která ukazuje, že jsme se snažili najít tomuto řešení otevřít maximální cestu. Ti menší partneři, případné koalice, jednoznačně odmítli, takže jsem přesvědčen o tom, že například tato varianta, i když technicky stále ještě existuje a zvraty v politice jsou vždycky možné, je varianta, která je méně pravděpodobná. To znamená to, že jste se nějakým způsobem urazili a už s nima nechcete o tom mluvit? Nebo, my jsme se neurazili, ale jestli jste si všimli, tak žádná z těchto stran nezměnila své stanovisko. Ještě včera Josef Lux jednoznačně prohlásil, že proto nepřipadá v úvahu a Jan Ruml také prostě nezměnil názor. Josef Lux není ochoten jít s námi do koalice bez Jana Rumla. Jan Ruml není s námi ochoten jít do koalice nikdy. Takže já nemohu říct, jestli to je pravděpodobné, více nebo 50%, nebo 30%, nebo 10%, neumím odhadnout, ale v každém případě vývoj jednání ukazuje, že tato jeden z typ koalice, o který jsme se pokoušeli, je méně pravděpodobný než jiné. Pokud jde o tu ryze pravou nebo středopravou koalici, tu také považuji za méně pravděpodobnou ze dvou důvodů. Za prvé, česká politika potřebuje určitý nový impuls, zásadní nový impuls, protože země je v obtížné situaci a my jsme vždycky hovořili o tom, že je v krizi a ta krize, že je vážná, takže tento nový impuls je potřeba. Já jsem přesvědčen, že obnovená koalice tento impuls nepřináší a to je vlastně důvod, proč se žádný z partnerů, zejména těch menších, do této koalice nějak nehrne a v podstatě si vytvářejí určité tý prostor pro to, aby mohli s dílčími záminkami odmítnout. Svým způsobem mně to připadá jako určitý útěk od odpovědnosti, ale to už je prostě otázka na složitou debatu. Takže jsem přesvědčen o tom, že i tato varianta je méně pravděpodobná. Čili pak zůstávají ve hře dvě stále ještě. A náš ústřední výkonný výbor je neuzavřel. To jest, vláda čistě sociálně demokratická, již se podaří vytvořit politickou podporu vyjednáváním s ODS. Toto vyjednávání probíhají, ale rozhodně nejsou uzavřena. A nebo varianta menšinové vlády, sociální demokracie, KDU, ČSL, zase opět alespoň z části předjednané podpory v parlamentu. Z jakých stran? Já si myslím, že tady by byla... Jednáte nutná... o podpoře komunistů, nebo to míříte spíš na druhou stranu? Já si myslím, že tato vláda by nutně potřebovala podporu napříč politickým spektrem. Dobře, paní místopředsedkyně, souhlasíte s tím názorem pana Špidly, že vlastně ta pravostředová koalice by nepřinesla změnu a to nebo je vám bližší, tato koalice před tím podporovat sociální demokracii? My jsme jednoznačně dali najevo už před volbami, co je nám bližší. Tehdy jsme naprosto říkali zcela zřetelně, že stojíme o to uzavřít vládní koalici. Paní senátorko, ale před volbami jste říkali i třeba jiné věci. K tomu se dostaneme možná v jiné souvislosti, ale teď se vydržme tohoto tématu. A
proto i nadále vlastně náš zájem o uzavření této vládní koalice trvá, ale já si netroufám, vlastně ne, netroufám, ale musela bych tady dost odmítat to, jestli jsme schopni nebo nejsme schopni přinést nové impulzy, ale chci tady na druhou stranu říct, že přece jenom my jsme se poučili, výrazně jsme se poučili z toho dvouletého období, které tady proběhlo. Víme, jaké vlastně problémy vznikaly z toho, že jak komplikovaně byla ta vláda v roce 96 sestavena, jak byla uvnitř slabá a uvnitř vlastně velmi nejednotná a co to vlastně znamenalo pro celé ty dva roky možnosti vývoje, že řada věcí, které se tady mohly asi v tom období vyřešit, tak se vlastně z důvodu té vnitřní nestability, vnitřní nejednotnosti této vlády vlastně řešit nemohly. A proto vlastně dneska i hledáme cestu, to je ten důvod, proč vlastně poučeni tou situací dneska hledáme cestu k tomu, jak tady vytvořit nějaký v takovýchhle situacích nějaký stabilní model, stabilní politické prostředí, které by neznamenalo, že tady se dohadujeme o něčem, co by tady platilo pouze o nějakých pravidlech pro jedno jediné volební období zcela účelově, ale že tady vytváříme určitý politický styl pro desetiletí následující. A to je ten hlavní impuls, který nás vede do těchto jednání. Dobře, ale jak může být stabilní menšinová vláda, která vlastně je odvislá od podpory strany, která ji před volbami označovala jako hlavního nepřítele? Tak to, že jsme protivníci političtí, to zůstane i nadále. My samozřejmě se tímhletím nestáváme přáteli, proto také nemluvíme vůbec o tom, že bychom spolu uzavřeli vládní koalici. Ale protivníky budeme i nadále, ale tady jde o něco jiného. Je potřeba tady upřednostit zájem země, zájem státu a vytvořit pravidla pro to, že se tady v nějakém klidném prostředí budou střídat vlády. To znamená, že míříte tedy k tomu, že pokud by se podařil tento model, tak byste pravděpodobně asi změnili nějakým způsobem volební systém tak, aby jste už napříště vlastně tady byly jenom, aby tady byly jenom tyto dvě strany. To vůbec není v podstatě. No ne, nebo co je ten novým stylem, co jste myslela tím střídání vlád? Tím novým stylem jsem myslela, že se tady na smluvním základě utvoří koexistence vládní strany a té opoziční strany. Že oni se dohodnou o způsobu své koexistence v této situaci. Vydrží to celé 4 roky tato vláda s touto podporou vaší? Podívejte se, jsou státy, a jsou to spíš šťastné než nešťastné státy, které ve svých moderních politických dějinách od začátku 20. století nepoznaly nic jiného než menšinové vlády. Konkrétně jsou to většina skandinávských států. Mimo jiné švédská vláda, švédský parlament zná podobnou dohodu mezi opoziční a sociálně demokratickou menšinovou vládu, která se v předminulém volebním období velmi osvědčila. Čili menšinová vláda není znakem stability, menšinová vláda pouze musí používat jiné postupy a některé věci se neřeší uvnitř vlády, ale musí se vyřešit. Pane místopředsedo, přece mě nechcete tvrdit, že menšinová vláda je stabilnější než většinová. To je většinová vláda sestavená pouze aritmeticky bez vnitřní soudržnosti, není stabilnější než moderně vedená menšinová vláda. To prostě musím prohlásit a znovu vám říkám, Dánsko od roku 1906 nemělo nikdy většinovou vládu. Švédsko až asi na 2 volební období od začátku 20. století taky nikdy ne. Norsko zrovna tak. Je řada států, které měly menšinové vlády po delší dobu. To není problém. Menšinová vláda, musíme si zvyknout na to, že politika je trošku složitější než ta nejjednodušší aritmetika. Menšinová vláda je možná a je řada států, které ji úspěšně použili. Dobře, pro koho to bude výhodnější? Bude to výhodnější pro vás, kteří budete moct obsadit všechna ministerstva a budete mít všechna křesla, nebo pro ODS, která vás vlastně bude mít, tak říkajíc, na háku, protože vás kdykoliv bude moct shodit a tím pádem korigovat vaši politiku tak, jak vyhovují. Paní senátorko. Proto my mluvíme o tom, že tady vytváříme určitý model, nebo pro delší období, nikoliv jenom pro toto jedno volební období. Protože je možné, že tato dohoda bude jednou platit obráceně. Nikoliv jenom teď, že by platila, protože tady bude vládnout sociální demokracie za určitých našich kontrolních mechanismů, řekněme. A
až by platila obráceně, čili je nutné se na tu dohodu už dneska oba dva se na ní musíme dívat z obou pohledů. To zabraňuje tomu, abychom v té případné smlouvě o opozici, ano, jak tomu říkáme, nepřemýšleli tím způsobem, jak jeden nad druhým vyzrá. To by se nám mohlo zle nevyplatit. Čili počítáte s tím, že zase někdy v budoucnu by vám to sociální demokracie mohla vrátit? Nějakým způsobem. Ne, víte, ta, no, ta hra není, já se snažím pochopit, o tom, nebo ten postup není o tom vrátit, nevrátit a o kšeftu. Tady si vemte, je jednoduchá situace. Existuje země, která se jmenuje Česká republika, která nepochybně je v ekonomicky a politicky obtížné situaci. To jako nikdo nemůže pochybovat. Mimořádně vysoký kurz koruny například, nepřirozeně vysoký, pokles hrubého domácího produktu a tak dále a tak dále. Nepůjdu do detailu. Dobře, nikdo zase, pane místopředsedo, ten kurz, vysoký kurz koruny pokládá jako úspěch. To říct, že vysoký nebo dobrý příznivý kurz koruny je s obrazem krize nebo špatné situace této země. Někdo, myslím, je trošku na velmi málo. Vy velmi často používáte takzvané nezávislé odborníky a musím říct, že jsem toho teďka přečet v poslední době dost a nesetkal jsem se s nezávislým nebo závislým odborníkem, který by neprohlásil, že kurz koruny je vysoko nad odpovídající ekonomickou silou. A když to dáme dohromady s deficitem... Dobře, ale to je něco jiného, že přináší problémy, dostali jsme se k detailu, je to něco jiného, že přináší problémy vysoký kurz, ale není rozhodně možné říct, že je známkou krize této země. Pokles hrubého domácího produktu v kontextu se všemi dalšími jevy je prostě znakem krize v této republice a o tom je zbytečné dál debatovat. Prostě to tak je. Ale co je důležité, je, že v tento okamžik, a mimo to je i poměrně složitá politická situace, odehrávají se integrační procesy v Evropě, odehrává se celá řada různých složitých jevů, napětí v Jugoslávii a tak dále. Čili co to znamená? Došlo k volbám, a tyto volby vytvořily určitou novou situaci. Vy považujete za správné, aby ty politické strany, které konec konců dosáhly skoro 70% voličských hlasů, možná, že když bych to sečet, že dnes kolem 70%, tak myslíte, že je správné, aby tyto dvě strany to hnaly do dalších voleb, bez jakéhokoliv dalšího možného pravděpodobně odhadnutelného výsledku, a očekávali, že za půl roku, za tři čtvrtě roku se tato situace v nějaké podobě zopakuje? To není možné. Čili tyto politické strany, které dostaly opravdu značnou převahu mandátu nad všemi ostatními, chápou určitou politickou odpovědnost. A ta politická odpovědnost je, že se je nutné dohodnout, najít řešení pro nějakého nejmenšího společného jmenovatele. A tím společným jmenovatelem je najít cestu pro politickou stabilitu, aniž uzavíráme koalici, protože je pravda, že ty některé programové věci jsou zcela odlišné, i když si dovedu najít, že tady jsme našli jednoho společného jmenovatele a našlo by se jich asi víc, jako třeba vytvoření právní stabilní infrastruktury, která bude fungovat a bude umožňovat, aby tady právní systém trochu dozrál a podobně. To všechno existuje. Ale to je ta základní otázka. My hledáme prostor pro stabilitu, která umožní, aby se zásadní politické a ekonomické... Čili vy věříte tomu, že ta vláda vydrží 4 roky? A ekonomické otázky řešily nikoli něčím na způsob občanské války, ale kompetentním a hlubokým politickým dialogem, kde vážnost samozřejmě těch jednotlivých aktérů je daná silou, kterou jim dali voliči ve volbách. Věříte tomu, že ta vláda vydrží 4 roky? No. Já v politice se nedá přísahat samozřejmě na cokoliv. Ale já jsem přesvědčen, že tato vláda získá dost času pro to, aby situace v České republice byla stabilizovaná a aby bylo možné řešit, hledat nějaká třeba i další řešení. Já si myslím, že ta řešení se budou hledat v řádných volbách za 4 roky. Teď je velmi důležitá věc, jak vysvětlíte voličům, kterým se skutečně, vy jste hovořili o spálené zemi, o nutnosti akce čisté ruce, o nutnosti to dělat úplně jinak. ODS vyzývala k mobilizaci, Václav Klaus řekl 10. června pro ČTK, že kategoricky odmítá spekulace o tom, že by ODS po volbách tolerovala menšinovou vládu sociální demokracie. Tak jak vysvětlíte voličům tento krok tak, aby vám příště uvěřili, když budete zase hovořit o spálené zemi nebo o akci čisté ruce? Těžko to můžeme asi vysvětlovat jinými slovy, než to vysvětlujeme dnes tady. Jako těžko to můžeme vysvětlovat jinými slovy. Nám jde skutečně o to, v případě, kdyby došlo k té naší smlouvě o
opoziční smlouvě nebo smlouvě o vytvoření stabilní politické situace nebo prostředí stabilního politického, tak kdyby došlo, já stále je potřeba ještě připomínat, že tady existují dvě rovnocenné varianty, na to nezapomenout, nesoustředit se jenom na tenhle jeden problém. Tak kdyby k něj došlo, tak budeme to vysvětlovat tím, že skutečně nám jde o vytvořit o to situaci, ve které nebudeme nuceni, nebo nikdo nebude volat po tom, aby tady za 3/4 roku byly nové volby, protože těch 3/4 roku se tady samozřejmě nic neudělá. Jako co se tady dá udělat za 3/4 roku, když tady bude vládnout nějaká slabá vláda? Čili máte pocit, že ty programy obou stran jsou natolik, že těch společných jmenovatelů, o kterých hovořil pan Špidla, že je tolik, aby se dalo skutečně aby vládnout a shodli jste se na něčem, co by tu zemi někam posunulo? Myslím, že si zásadně nerozumíme. Jo. Toto není jednání o koalici. Kdybychom jednali o koalici, tak by se vytvářela koaliční dohoda, která má obvykle v evropských zemích 45 stran nebo i víc, a tam bychom se zabývali problémy prostě detailními věcnými. Toto není dohoda. Dobře, pane místopředsedo, ale samozřejmě asi v té dohodě musí být nějaké mantinely. Já pochybuju, že by vás, že budete moct uskutečnit akci Čisté ruce, o které jste plánovali, nebo počítáte ne? S tím, že budete v ní. Já vám znovu říkám, toto není koaliční dohoda. Ta neřeší, není připravovaná jako koaliční dohoda. Ta neřeší žádné jiné věci, kromě procesu. Dobře, ale jedna důležitá věc, pane místopředsedo, to je třeba rozpočet. To znamená, co v případě, že navrhnete schodkový rozpočet, co přistoupí na to ODS, nebo budete třeba tuto dost důležitou věc řešit už v rámci té opoziční smlouvy? Ne. Ta smlouva je opravdu tak, jak oni přemýšlíme, tak by byla záležitost skutečně, která by řešila ten proces, jakým způsobem se budeme spolu komunikovat, jakým způsobem vlastně se budeme k sobě navzájem chovat. Z hlediska zákonů samozřejmě my jako opozice musíme mít naprostou volnost. My nemůžeme přistoupit na podmínku, že budeme hlasovat pro každý zákon, který předloží sociální demokracie. Nikdo z té smlouvy nemůže, oni nemohou vyjít jako náš rukojmí a my současně nemůžeme z té smlouvy vyjít jako jejich absolutní vazal. Jo? Dobře, tak ale rozpočet je asi důležitý zákon, v podstatě je to dosti výjimečné hlasování. Jak se zachováte v případě, že sociální demokracie třeba navrhne schodkový rozpočet, protože ve svém programu má plnění řady jaksi plánů programu, na které asi v rozpočtu peníze nebudou? Tak podle toho, až ho uvidíme, tak podle toho se rozhodneme. Já vám teď nemůžu říkat, jak se zachováme, když ještě ten rozpočet neznám. Víte, pane redaktore, to je skutečně, vy tady zaměňujete dva základní problémy. Když v roce 1996 sociální demokracie tolerovala vládu ODS, copak byla zavázána hlasovat pro jednu jedinou předlohu z dílny ODS? Samozřejmě, že nebyla. Byla zavázána hlasovat pro státní rozpočet předložený vládou? Nebyla a taky jsme pro něj nehlasovali až na naprosté výjimky. To je o pravidlech, kterými se ta politická hra bude odehrávat, nikoli o věcné náplni. A paní senátorka rozpočet řekla, je, pane místopředsedo, o věcné náplni a přijde velice brzo a bude to klíčové hlasování pro vás. Ale my debatujeme o rozpočtu. No ne, máme-li hovořit o stabilní vládě na 4 roky, tak rozpočet nás, hlasování nás čeká za chvilku. Ano, samozřejmě, že rozpočet je významná věc. Samozřejmě, že nás čeká významné hlasování o rozpočtu a samozřejmě, že rozpočet musí reagovat na konkrétní situaci státu a musí. Dobře, ale budete ho muset sestavit tak, aby ODS pro ně mohla zvednout ruku, protože ne, jinak budete ve velmi špatné situaci, protože pokud pro ně nezvednou, nezískáte podporu jinde. No samozřejmě, pokud pro ně nezískáme podporu jinde. To je zásadní věc. Pokud bude sestaven realisticky, a to je prostě rozdíl, to s tím nesouvisí nějaká aritmetická vyrovnanost. Víte dobře, že všechny tyto rozpočty v poslední době jsou hluboce deficitní a nikdo se nad tím nepozastavuje. Čili jde o to, jestli rozpočet bude dobře zdůvodněn, dobře sestaven, pak jsem přesvědčen, že k němu získáme podporu všech jaksi soudných politických sil, které jsou v parlamentě. Může se stát, že nastane rozpor, ano, ale to naprosto neznamená, že sociální demokracie nepředloží svůj návrh rozpočtu a tento rozpočet buď projde, nebo neprojde hlasováním. A když neprojde to hlasováním, jsou ústavní mechanismy, jak postupovat. Přechází se k rozpočtovému provizoriu a sestavuje se rozpočet jiný.
My už teď odbíháme do značných detailů. Odbíháme do detailů nějakých následujících kroků. Jejichž obsah teďka ještě neznáme. Tady mluvíme hypoteticky o něčem, co možná někoho může vyděsit. Tady šlo o jenom o tom, jak ta vláda bude fungovat. Jenom pane místopředsedo, kdybyste ještě odpověděl na tu otázku, na kterou odpověděla paní senátorka, co ve vztahu k vašim voličům, jak vysvětlíte vy tento váš krok, když jste hovořili o spálené zemi? Tady je to krok, který je naprosto v logice sociální demokracie, v logice naší politiky a není v tom v podstatě žádná odchylka od našich programových záměrů a to nechat, je v logice vaší politiky se nechat tolerovat tím, kdo vyzývá k mobilizaci proti myslíte, vám? Myslíte, že v logice politiky je především dosáhnout možnosti realizovat buď zcela nebo částečně svůj program. My jsme došli k názoru, že tento program jsme schopni lépe realizovat v případě, že přijmeme vládní odpovědnost. Protože vláda není žádný bezvýznamný orgán a otevírá značnou kapacitu projednání. Došli jsme k názoru, že kdybychom pod záminkou jaksi aritmetické nerovnováhy nešli do vlády a šli do opozice, tak bychom svůj program zcela vzdali a ponechali bychom ho v rukou těch, kteří by byli u vlády. Čili já nevidím žádný rozpor. My se důsledně snažíme vytvořit prostor pro realizaci sociálně demokratického programu. A pokud si myslíte, že boj proti korupci je něco, co bude-li to sformulováno, čili ta akce Čisté ruce, bude-li sformulována kvalitní zákonná předloha a bude-li předložena do debaty v parlamentu, myslíte si, že neprojde? Já jen vycházím ze stanovisek některých vašich, ku příkladu, když hovoříte o té legislativně, tak vašeho stínového ministra spravedlnosti, plánovaného místopředsedy vaší vlády, který řekl, že to je, že taková vláda by byla vládou sebevrahu. To znamená, on vás označuje za... I on, člen vaší strany, vás označuje za sebevraha. Víte, v každém politickém uskupení, které je trošku širší a které debatuje o otázkách, které nejsou jednoduché, tak se vyskytují různé a na počátku debaty velmi intenzivní názory. Ale pan senátor Rychetský při hlasování u předsednictva ústředního výkonného výboru, které bylo předevčírem, hlasoval pro ty dvě základní varianty, které nebo respektive schválil dosavadní postup vyjednávání. Nevím, co bych toho. Dobře, tak já vám děkuji. Pojďme na jiný problém. Předseda KDU-ČSL Josef Lux považuje za předčasné zveřejnění podmínek Unie svobody pro sestavení středopravicové vládní koalice. Unie do takové koalice bude ochotna vstoupit jen v případě, že nebude mít žádná ze tří stran ve vládě většinu a že se budoucí vláda přihlásí k politice kabinetu Josefa Tošovského. Své podmínky však má i strana lidová. Její představitelé několikrát jasně naznačili, že by v této vládě nesměl být předseda ODS Václav Klaus. Všechny tyto podmínky obou menších stran ODS zatím odmítá. Takže, jak vidíte tu možnost, která tady pořád ještě je, a to je možnost nějaké středopravé koalice. Jsou ty podmínky, které jste sdělili, takové, že na nich trváte, na druhou stranu jsou podmínky Unie svobody, jako asi pravděpodobně vašeho nejbližšího partnera, které oni dost brzo zveřejnili, tak jsou pro vás nepřijatelné. Jak vidíte tu šanci na zblížení těch stanovisek? Já předpokládám, že oboje ty podmínky byly zveřejněny jako podmínky k jednání. Čili ze nich ustoupit. Nemohu, no jsou to podmínky k jednání, ano. A má se vyjednávat, že jo, samozřejmě. Čili takhle bych byla ráda, kdybychom k ním přistupovali, ale současně si myslím, že některé věci naše jsou nepřekročitelné. My v žádném případě nejsme schopni jít tak daleko, že budeme uvažovat o tom, že v případě, když by se podařilo sestavit tu pravou vládu napravo, takže bychom uvažovali o tom, že by v ní Václav Klaus nebyl zastoupen. To prostě je pro nás nepřestupitelná podmínka, protože to je naše vlastně nejvýraznější, nejreprezentativnější osoba jako předseda strany. A jestliže někdo chce si klást dopředu takovou podmínku, tak to prostě s tím nemůžeme počítat. Neříkám možná Václav Klaus sám, že by na ní přistoupil, protože on je ochoten osobně udělat hodně pro to, aby tady mohla vzniknout ta vláda na pravé straně, ale pro naše stranické orgány by to byla podmínka naprosto nepřijatelná.
A co ta podmínka Unie svobody, že žádná ze stran nemůže mít ve vládě většinu? To znamená, to je něco, co je v rozporu s vaším modelem 3-1-1. To je taky v rozporu s naším modelem samozřejmě a je to v rozporu vlastně s tím, s výsledky voleb tady. To je něco, co vlastně zcela popírá výsledky voleb. Kdyby si bývali voliči přáli, aby vládu sestavovala Unie svobody, tak by zřejmě dali těch 28%, které máme my a nám by dali možná jenom těch necelých 9, že jo, co má Unie svobody. Výsledky voleb jsou takovéhle, jaké jsou a my jsme vlastně povinni se těmi výsledky samozřejmě řídit. Pane místopředsedo, jak vy se díváte na možnost sestavení té koalice a i na to vlastně, že ta jednání probíhají paralelně s misí nebo s pověřením Miloše Zemana? Tak každá politická strana a každý politický subjekt má svou vůli a svou svobodu a v rámci této svobody jednání může jednat jakýmkoliv způsobem, který považuje za účelný. To není problém a nepovažuji za nutné, abych to už dál komentoval. Jinak obecně si myslím, že pravicové strany, tak jak už jsem se zmínil na začátku, svým způsobem nechtějí přijmout naplnou odpovědnost, nechtějí vytvořit tu základní kontinuitu se svou předchozí politikou, protože tato politika se dostala na svou hranici a oni uvnitř své koncepce nejsou schopni najít řešení a proto vytvářejí předem určité situace, které tu dohodu znemožňují. Čili chcete říct, že to je nějaký tanec, který má ukázat, že ta dohoda není možná a že je nutná prostě jiný model? No, umím to zase posoudit až s takovýmto detailem a s takovouto ostrostí, ale jsem přesvědčen o tom, že to je projev toho, že pravicové strany váhají před převzetím odpovědnosti a vědí proč. Tak, paní místopředsedkyně, to je dost závažné obvinění. Jo, myslím, že to zřejmě neplatilo na nás, protože my jsme vyjádřili naprostou připravenost, že to spíš platilo na ty dvě malé, menší pravicové strany, které, jak se zdá, tak opravdu projevují takovou tu vůli po sestavení té pravé vlády zvláštním způsobem. No. Zvláště bych řekla, že strana Lidová, přece jenom ty její vyjádření, které dává dopředu, tak jsou dost odrazující vlastně. Dobře, ale co říct na tu námitku, že vlastně tím chcete, vlastně to, co tady naznačil pan místopředseda, že to možná nakonec může platit i o sociální nebo taktice sociální demokracie, že chcete jaksi veřejně demonstrovat, že neexistuje jiná možnost, než jaksi to, abyste se navzájem podpořili, že vlastně ty malé strany to kazí. Jako, víte, já to musím odmítnout, tu myšlenku, že vytváříme v tak vážné věci, jako je jednání o vládě, nějaké chytristiky a finty. Prostě Miloš Zeman vyjednává, pověřen prezidentem, vyjednává zcela korektně a podle mého názoru velkoryse. A ty nabídky, které jsme dali ostatním politickým stranám, konkrétně KDU-ČSL a straně Unie svobody, tak to byla nabídka, která by jim umožnila, aby se plně podíleli na vládní odpovědnosti. To bylo naprosto jasné. A jestliže tato nabídka byla odmítnuta, tak přece nemůžete tvrdit, že jsme něco takového udělali pro forma. To je příliš závažná záležitost, než aby se s tím takto hrálo. Já musím říct, že na naší straně je to samozřejmě všechno míněno naprosto vážně. Proto také jsme přistoupili už k těm jednáním dnes, kdy je vyjednávání pověřen Miloš Zeman, vlastně jakoby v určitém předstihu, protože chceme dopředu mít vyjasněno, jestli vlastně existuje ochota k tomu, abychom nastanili druhé kolo, ochota s námi jednat v tom druhém kole. Zatím náš pocit z toho je poměrně rozpačitý. Připouští si Miloš Zeman, nebo připouštíte si to, že by, nebo uvažujete vůbec o možnosti, že by to jeho pověření mohlo skončit neúspěchem, to znamená, že by musel přiznat, že třeba tu vládu není schopen sestavit, nebo budete za každou cenu chtít, aby to dopadlo? Abyste měli, jak vy říkáte, možnost realizovat nebo možnost vládnout? Vládnout není věc sama o sobě, ale v demokratických systémech je to správa státu a tu musíte vykonávat
tak, aby voliči, až budete skládat účet, tuto zprávu přijali. Čili to není hra, jo? To není hra ovládnutí, to není hra ovládnutí nad státem. Ale my se snažíme velmi vážně, protože jsme přesvědčeni, že ve vládní odpovědnosti se otevře větší prostor pro realizaci našeho programu, tak my se snažíme velmi vážně docílit úspěchu. Jiná věc je, že v politice samozřejmě není nic totálně jistého a samozřejmě, že se může stát, že se vytvoří jiná situace. Jinou situaci myslíte? No, že se vytvoří prostě v průběhu jednání jiná situace a dojde třeba k dalším kolům a budou se vytvářet jiné sestavy a jiné souvislosti. To vyloučit nelze. Ale v každém případě naše úsilí je vážné, je není formální a myslím si, že povede k úspěchu. Chcete k tomu něco dodat, paní? Dobře, já vám děkuji, pojďme dál. Prezident Václav Havel vysvětlil, proč není nakloněn menšinové vládě sociálních demokratů s podporou ODS. Prezident se obává hlavně ústavní většiny, kterou by tyto dvě strany disponovaly v poslanecké sněmovně a dával proto přednost koalici sociální demokracie, Lidové strany a Unie svobody. Výrazněji by se prezidentův vliv však mohl projevit až poté, kdyby vládu nesestavil ani Miloš Zeman, ani Václav Klaus. Tehdy by patrně přišla na řadu prezidentova představa nepolitického nebo polopolitického kabinetu, tedy jakési obdoby vlády Josefa Tošovského. Takže myslíte si skutečně, že jde prezidentovi o to, aby ani Miloš Zeman, ani Václav Klaus neuspěli a potom se otevřel prostor pro nějakou polopolitickou, nepolitickou jinou vládu? Paní senátorko. No, myslím, že o tom by vás nejlépe informoval pan prezident. Nevím, jak vás o tom mohu informovat já. Ne, máte z toho přece jenom nějaká jednání proběhla, jestli z toho máte ten dojem. Já bych chtěla odmítnout jeden termín, který tady, myslím, použil v tom předchozím vstupu pan P.H. a to je, že by v případě, když uzavřeme nějakou smlouvu mezi sebou, tak že vlastně vytváříme koalici proti prezidentovi. Musím se přiznat, že tomuhle termínu opravdu nerozumím. Málo chápu asi tuto záležitost, to bych potřeba, aby mi to někdo vysvětlil, jak je možné uzavřít koalici proti prezidentovi. Ale jinak k tomu dalšímu vlastně nemám co říct. Myslím si, že já aspoň předpokládám, že k takovému řešení, aby tady byla vytvořena vláda typu vlády pana Tošovského, takže k takové variantě nedojde. Ano. Pane místopředsedo. Také vrátit k té myšlence koalice proti prezidentovi, protože pan prezident má ústavou definované pravomoci a možnosti a ty jsou skutečně definovány ústavou a jakákoliv sestava do toho nemůže zasáhnout. Čili to je něco, co neodpovídá struktuře našeho ústavního systému a zřejmě se pan P.H. vyjádřil nepřesně. A pokud jde o to, jaké záměry má prezident Havel, myslím si, že v zásadě tak, jak postupuje po volbách, já nevidím důvod, proč bych jej kritizoval, zdá se mi to uměřené a odpovídající situaci a o dalších záměrech neuvažuji, protože já jsem neměl žádné věrohodné prameny, žádné debaty, které by svědčily o tom, že pan prezident má nějaký zákulisní záměr. Pan prezident postupuje v povolební situaci v souladu s ústavou. V některých novinách se objevily takové názory, že Miloše Zemana a Václava Klause spojí minimálně tři věci. To je určitá nepříliš velká, vysoká náklonnost prezidentovi, potom snaha nebo potřeba umenšit vliv menších stran a nesouhlas s protěžováním mladých politiků, které oba dva nesnášejí. Co k tomu dodat? To je zase základní nepochopení. Tady se vytváří neustále dojem, jako kdybychom měli, tím myslím ODS, zájem na tom, aby se tady vlastně prodlužovala taková ta nestabilní politická situace. My opravdu na tom zájem nemáme, čili ani tohle to nejsou ty argumenty, které nás vedou k tomu, abychom začali vyjednávat o smluvní opozici. Já to skutečně musím říct, že kdyby se politické uvažování odehrávalo takto povrchními cestami, tak by to bylo velmi nemilé. Čili prostě Miloš Zeman má rád mladé hochy. No tak mladé politiky. Je otázka, když to vyjádříte takhle, tak to naznačuje i možnou erotickou orientaci. Ne, tak jsem to Ale to samozřejmě to ne, ale
Podívejte se, máte pocit, že uvnitř sociální demokracie je uzavřen vzestup lidem, kteří jsou na začátku politické kariéry a jsou věkově mladší? Není to pravda. Teď tam máme Stanislava Grosse, samozřejmě typický příklad, ale ani Petra Buzková není žádný zestárlý politik, ani kolega Zaorálek není žádný zestárlý politik. Myslím si, že vztah Miloše Zemana k mládí je prostě vztah Miloše Zemana k jednotlivým... No přesto pronikají z Lidového domu zprávy o tom, že zrovna tito lidé, který jste jmenoval, nepatří k jeho favoritům, že favorité jsou jinde, ale... Podívejte se, co se píše v novinách a tak jakoby prosakuje z Lidového domu, tak to jsou... Já jsem v novinách se setkal s mnoha zprávami, které prostě nebyly pravda, byly chybnou interpretací, ale pro boha živýho Stanislav Gross bez ohledu na to, co prosakuje z Lidového domu, tak přece má významnou autoritativní pozici v sociální demokracii. To je důkaz. Dobře. Pojďme dál na trošku věcnější problémy. První červencový den znamenal pro české domácnosti zvýšení cen nájemného, elektřiny a plynu. V únoru se totiž ministři dohodli na tom, že nájemné v komunálních bytech bude zvýšeno průměrně o 27%. Stejné zvýšení se týká ceny plynu. Cena elektřiny vzroste o 24%. Ekonomičtí experti tento další krok k nápravě cen vítají, ale upozorňují, že musí být doplněn důraznou antimonopolní a kontrolní politikou státu. Myslíte si, že příští vláda, ať už vznikne jakákoliv, v těch podmínkách, které jaksi budou, myslím politických, bude mít odvahu, možnost pokračovat v těch deregulačních, transformačních krocích, které podle ekonomů je potřeba učinit? Paní senátorko. Tak k těmto krokům se musí uchylit každá vláda, podle mě. Možná, že bude spor asi o to tempo. Ten spor o to tempo byl i v té minulé vládě. Musím říct, že ODS byla tou stranou, která byla pro to mírnější tempo. A takže myslím si, že každá to musí dělat. Že to budeme se udělat. Bude to dělat vaše vláda, pane místopředsedo? Víte, tady je zase ten klasický problém. Vy se zaklínáte nějakým ekonomy, jakousi jednotnou bytostí, která má prostě pevný názor, který je pravda. Samozřejmě, že ekonomové mají na deregulace značně odlišné názory. Protože tato deregulace, která není provázena demonopolizací, povede k silnému poklesu kupní síly obyvatel, protože ta kupní síla se přesune do bytů a prohloubí dosavadní recesi, která v České republice je. Je otázka, je to dobře, není to dobře. Jinak je paradox. Čili vy si myslíte, že to není nutné, že to tato deregulace pokračovala v tom, jak to tak nebyla nutná a nebyla udělaná rozumně. A i z ekonomických důvodů. A paradoxně, když jste hledali ty různé styčné body, tak paradoxně stanovisko jak sociální demokracie, tak ODS ve věci deregulací bylo tak blízké, že se o něm dalo debatovat a zřejmě bychom v tomto případě našli společné řešení. On je to takový zjednodušený pohled. Jo? Velmi zjednodušený pohled je potřeba rychle narovnat ceny za každou cenu, nekoukat na co to vlastně udělá. Ono, když pak sedíte nad tím státním rozpočtem a sestavujete to, tak to vidíte, protože samozřejmě každé zvýšení těchto cen, tak má další dopady. Má dopad na inflaci. Inflace vyvolá vlastně zase zvýšené výdaje sociální. A ono je potřeba opravdu v tyhle ty věci posuzovat maximálně komplexně, maximálně opatrně, maximálně citlivě. Což tady platí samozřejmě ta téze v začátku, že je potřeba, aby ceny se dostaly skutečně na svoji reálnou úroveň tím, že samozřejmě to budou ceny, které budou kontrolované. Vždycky to nemohou být nikdy ceny, které budou, kromě bytů asi, to nemohou být nikdy ceny, které budou volně puštěny bez jakékoliv možnosti zásahu státu do těchto cen, protože tam je monopolní výrobce, monopolní dodavatel a ten bys mohl zvlčit zcela, diktovat si ceny, jaké chce. To takový zájem nemá nikdo asi, ale je to velmi složité uvažování, komplikované, je potřeba ho dělat s rozumem. Já bych tu deregulaci v tomto takovém ideologickém pojetí přirovnal komunistické ideji združstevnění. Není pravda o tom, není pochyb o tom, že zvětšení velikosti jednotlivých zemědělských závodů umožňuje nasazení racionálnějších postupů. Ale způsob, kterým se to provede, je velmi důležitý.
protože každá společnost má schopnost určité pružnosti. A pokud se hovoří o deregulacích, tak se o nich hovoří proto, aby zvýšili ekonomický výkon a nikoli proto, aby vyvolali ekonomickou krizi. A právě ta mezní pružnost, ta rychlost, kterou se ta společnost může přesouvat a přeměňovat, je mimochodem limitem pro to, jak rychlé změny můžete dělat. A ještě jedna věc, ty deregulace, to je takový eufemismus pro zdražení, to je velmi abstraktní slovo, ale vy si nemůžete dovolit a není správné vytvářet takové postupy, které zatlačí značné množství lidí do nedůstojných situací a do strádání, které je zbytečné. Nicméně Miloš Zeman přiznal, že k vládu čeká řada nepopulárních kroků. Samozřejmě. Budete neprovádět, většinou nepopulární opatření se provádí na začátku volebního období, tak aby ten jakýsi efekt se projevil potom ke konci. Počítáte s tím, že teď provedete sérii nějakých méně populárních opatření? To vy pořád nahlížíte na politiku jako na takové nějaké člověče nezlob se nebo jako na jednoduchou karetní hru. Rozhodnutí o nějakém strategickém, o nějaké strategické věci je samozřejmě... Já nahlížím na politiku, já se jenom ptám, co chcete dělat, samozřejmě, nebo co budete dělat. Samozřejmě, ne, ale vy hovoříte o tom, že je nutné, ne, jestli budeme nepopulární opatření dělat na začátku. Co občany této země, nebudeme dělat co občany této země čeká, to je docela legitimní otázka. Nebudeme dělat ta opatření, která jsou důležitá v čase, který je proto správný. To je zásadní věc. Můžete teda říct občanům, co je pravděpodobně čeká? No samozřejmě budeme realizovat svůj politický program. To je naprosto jasné. Čeká je mimo jiné taky naše velmi hluboká inventura daného stavu, kterou bychom chtěli sformulovat někdy v době kolem státního rozpočtu a přelomu roku, protože konec konců státní rozpočet musí vycházet z této hluboké inventury. A poté vyjádříme svůj přesný postup na následující 4 roky, vyjádříme ve svém vládním prohlášení. To je naprosto zřejmé. Ale jestli nepopulární opatření na začátku nebo na konci, to... Nejde o to, jestli lidi čeká být třeba krátkodobé, ale určité zhoršení životní úrovně nebo ne. Nebo si myslíte, že to půjde všechno dál dobře? Podívejte se, hovořil jsem na začátku, myslím si, že dost zřetelně, o tom, že jsme přesvědčeni, že země je ve velmi vážné situaci a že je v krizi. Každá krize má svou značnou dynamiku. Sociální demokracie předpokládá, že se jí podaří nastartovat ekonomický růst, že se jí podaří vyvést zemi z krize, ale že to bude vyžadovat určitý čas. Náš předběžný odhad, ale to je skutečně pouze předběžný odhad a nemá význam na něj přísahat, je, že to bude vyžadovat přibližně 2 roky. My jsme přesvědčeni, že po 2 letech bude už zřetelně, abych tak řekl pouhým okem, vidět určitý trend, který bude svědčit o úspěchu sociálně demokratické politiky. Tak, jak vy se díváte na tu prognózu sociální demokracie? Já jsem původně slýchala, to mi připadalo velmi rafinované, že sociální demokracie chce převzít moc v okamžiku, kdy se bude odpichovat od dna jakoby ekonomický růst, protože to bude jasně pak zdůvodnitelné, jaké mají prorůstové opatření, jaké snadné mají, ale ono, já bych polemizovala s tím, jestli jsme v jak hluboké nebo v jaké krizi jsme. Samozřejmě, že tady určité problémy jsou, které vznikly a vznikají všade okolo nás, vznikly v důsledku transformace, v důsledku vnějších vlivů, ale myslím si, že přece jenom to, jak to bylo velmi složité období, kterým teď byla země provázena, takže až to budou dějiny hodnotit, takže ten jejich pohled bude podstatně příznivější. Konec konců vy jste historik a víte, že pak se hodnotí z větší dálky a méně účelově. Že hodnocení s odstupem času je hodnocení, které umožní lépe posoudit dlouhodobé trendy, o tom není pochyb. Ale to přesto nemění ten náš základní názor a myslím si, že porovnání s ostatními transformujícími se zeměmi v současné době není příliš dobré. Já vám děkuji, pojďme dál. Úředníci ministerstva financí už pracují na přípravě rozpočtu pro příští rok. Patrně se tedy nesplní požadavek sociální demokracie, která se snažila urychlit termín předčasných voleb podle slov jejich představitelů právě proto, aby nový rozpočet sestavovala už nová vláda. Je to totiž právě státní rozpočet, který je v podobě zákona naprosto určující pro politiku jakékoliv vlády a budoucí vládu tedy značně zavazuje.
S jeho přípravou však nelze otálet. Má-li být hotov a schválen sněmovnou před koncem tohoto roku. Takže kdo by měl nebo kdo bude sestavovat rozpočet pro příští rok? Tak ono je potřeba si odlišit dvě roviny toho sestavování rozpočtu. Jedna je sestavování státního rozpočtu a těch rozpočtů navazujících je velmi komplikovaná záležitost, velmi náročná rutině, technicky a je vždycky se začíná se sestavováním státního rozpočtu, s vypracováním metodiky, jak se vlastně k tomu rozpočtu bude připravovat, s vyhodnocováním prvních dat a tak dále, se začíná hned v prvním čtvrtletí toho roku vlastně předcházejícího, jo? Čili jeden rozpočet je schválen a začíná se pracovat okamžitě na tom dalším. Čili tam není na tom nic divného, že ministerstvo financí dneska pracuje na té komplikované záležitosti technického typu, protože to prostě státní rozpočet je takováhle kniha potom, jo. To není tak jednoduchá záležitost, takhle tlustá kniha, to není tak jednoduché, čili oni na tom pracovat musí, protože i kdyby to neměl být schválený státní rozpočet a mělo by to být jenom to provizorium, tak to musí být vypracovaný, tam se nedá nic jiného dělat. Druhá část je, že ten státní rozpočet samozřejmě má vždycky určitou část, která je politická. Tam je nějaké politické rozhodování, které je uvedeno v tom, že si jaké jsou zvoleny rozvojové programy, jaké jsou zvoleny dotační tituly, na co který, ten který rok se vlastně dá priorita, co se má, jestli se mají víc rychleji stavět dálnice nebo rychleji naopak stavět železnice a tak podobně, abych uvedla nějaký příklad. A to už je rozhodování politický a to si myslím, že tohle to už vlastně musí udělat, vybrat z nějakých těch alternativ, posoudit, že to už musí udělat ta vláda nová. Souhlasíte s tím, pane místopředsedo? Samozřejmě, rozpočet do parlamentu předkládá vláda. Rozpočet neschvaluje ministerstvo financí. Čili ministerstvo financí je povinno odvést onou těžkou rutinní práci, která je velmi kvalifikovaná, o tom není pochyb, ale to předložení rozpočtu dělá vláda a ta je dělá na základě politických a strategických priorit. Snad ještě jedna věc. My bychom rádi přešli na evropský systém, který říká rozpočet na rok a výhledové rozpočty tak asi na 4 roky. Právě proto, aby byla zřetelnější stabilita v těch strategických rozhodnutích. Ale to se dělalo v těch rozpočtech. V těchto těch rozpočtech se to vždycky dělalo s nějakým výhledem minimálně na ty 3 roky. Zvláště tam, kde to jde dělat, v oblasti investic, že? A tak podobně. Bude ten rozpočet schodkový nebo vyrovnaný? Pane místopředsedo. To je opět otázka, která je naprosto předčasná. Protože znovu se musím vrátit k tomu, co je schodkový a co je vyrovnaný rozpočet. Už to samo stojí za velmi složitou debatu. Vyrovnaný je, kde jsou příjmy a výdaje stejné. To ano, vy můžete prohlásit, zda rozpočet bude sestaven jako schodkový nebo tak jako vyrovnaný. Si, rozpočet bude, české vlády bude sestaven, jako vyrovnaný. Bude sestaven jako vyrovnaný nebo jako schodkový. Stal se rozpočtem schodkovým. Případný. K tomuto se nemohu samozřejmě vyjádřit, protože rozhodnutí právě, to je to základní politické rozhodnutí, jedno ze základních, které předkládáte, je o tom, zda půjdete do deficitu z nějakých důvodů, anebo ne. To můžete učinit až poté, když provedete tu odpovídající práci. Tato práce v české sociální demokracii samozřejmě probíhá, ale závěr pro rozpočet letošního roku není učiněn. Čili ještě nevíte. Paní místopředsedkyně, bude pro vás přijatelné zvednout ruku pro nějakou formu deficitního rozpočtu, nebo je to pro vás vyloučená věc? Tak deficitní rozpočet v žádném případě není naším snem. Něco jiného je, když se stane, že se ten rozpočet jako deficitní vyvine v průběhu toho rozpočtového období, protože nebyly třeba dobře odhadnuty příjmy, nebo se odehraje něco mimořádného, jako se loni odehrály povodně, že jo? To je záležitost, kterou nebude počítáno. Já jsem myslel, jak bude sestaven. No to záleží na tom, jak bude ten rozpočet, jako, jaký tam velký deficit může být. Vlastně, čili nějaký malý deficit byste byli schopni tolerovat. Nějaký malý deficit bychom možná byli schopni tolerovat, ale rozhodně nejsme schopni tolerovat deficitu jedné čtvrtině rozpočtu nebo jedné pětině rozpočtu. Čeká nás příští rok nějaký pohyb v oblasti daní, to znamená jak ta změna daní, tak jak navrhovala ODS před volbami, to znamená ta rovná daň nebo nějaká dílčí změna DPH.
Sociální demokracie uvažuje samozřejmě o daňové reformě. Nejde nám o změnu celkové daňové kvóty, ale spíš o restrukturaci této daňové kvóty, například o restrukturaci, kam daň jde z hlediska místních rozpočtů, protože je před námi vytvoření vyšších územně samosprávných celků. To samo o sobě vlastně už vyžaduje značnou práci na daňové reformě. A samozřejmě teď se nadpojíme, zkusme to z pohledu občana, co normální lidi čeká, pokud jde o daně. No, normální lidi, pokud jde o daně, nečeká ve vztahu k sociální demokracii nic závažného. Daňová kvóta v našem pojetí zůstane stejná. Dobře. Znamená to, že se což některá daň... vybraných daní, jo, ano. Vlastně na HDP, no. S tím souhlasíte, jako představitelka? Tak my jsme měli představu a stále ještě ji máme, že by měla vlastně daňová kvóta zvolna klesat. A že by vlastně měly narůstat vlastně k vnitřním věcem, že by mělo docházet klesat přímé daně a dorovnávat to vlastně nepřímými daněmi, ale tohle to taky to není, jako tam jde vždycky už pak možnost třeba o 0,5%, nejde tam samozřejmě o to, že daňová kvota může nebo klesnout o nějakou závratnou částku, to možná není. Dobře, protože z daní se financují veřejné služby, jako je policie, školství, zdravotnictví, nepřímo samozřejmě a podobně. Čili je výstavba dálnic a podobné záležitosti. Čili vy musíte vždycky tu daňovou kvotu brát ve vztahu k tomu, co považujete za správné a co chcete dosáhnout. A veřejné služby jsou poměrně značný civilizační výdobytek z západní Evropy a nelze je prostě pod nějakým... Dobře, ale zvýšení daní nás nečeká pod vaší vládou. Naším cílem a nikdy jsme to v programu neměli. Dobře. Nebylo zvýšení daní. Dobře, já vám děkuji, pojďme dál. Předseda České strany sociálně demokratické Miloš Zeman připustil, že by v případě vlády sociálních demokratů tolerované Občanskou demokratickou stranou mohly obě strany předat společný návrh vedoucí k většinovému volebnímu systému. Zeman však zatím odmítl předvídat, jakou konkrétní formu by tento návrh měl. Změnu současného poměrného volebního systému na většinový má ve svém programu také Unie svobody. I bez hlasů jejich poslanců by však ve sněmovně tento návrh prošel vzhledem k ústavní většině obou nejsilnějších stran. Tak, jste pro zavedení nějaké formy většinového volebního systému nebo chcete třeba zůstat u poměrného volebního systému a zvýšit tu hranici nutnou pro vstup do sněmovny z těch 5% výše? Tak já myslím, že je potřeba tady jednoznačně říct, že jakékoliv úvahy o té naší opoziční smlouvě nebo smlouvě o opozici nejsou motivovány tím důvodem, abychom prostě měli dostatek síly, spojené síly k tomu, abychom vyřadili všechny ostatní politické konkurenty z boje. Takhle to vůbec vedené není, to naše jednání. Čili i veškeré naše úvahy, které jsou o změně ústavy, úpravě ústavy, podívání se na ústavu z toho pohledu těch uplynulých 6 let, zda skutečně ústava byla tehdy napsaná tak, že je možné ji nechat bez změn, nebo zda je nutné do ní v některých případech zasáhnout, tak je úvaha širší. To není záležitost, která by se týkala pouze, byla vlastně omezena jenom na to řešení toho jednoho vlastně bodu, o kterém se dneska mluví. Dobře, ale to pan Miloš Zeman to zmínil, čili zkusme jenom říct, jestli to je váš, také jako s tímto názorem souhlasíte, že by bylo vhodné změnit volební systém na většinový. My jsme se domnívali, že by bylo také vhodné změnit volební systém na většinový, ale je tady potřeba udělat řadu rozhodnutí předtím, nebo řadu úvah věc a řadu vlastně diskusí o tom, jaký vlastně volební systém zvolit, jaký typ toho většinového volebního systému. A to si myslím, že takováhle diskuse tady ještě neproběhla, čili teď je zcela zbytečné z nás asi dobývat nějaké zásadní stanovisko. Dobře, ale aspoň jde o to, uvažovali byste o změně na většinový volební systém takový, jako je dvoukolový, to znamená takový, jak je současných voleb do Senátu, nikdo, nebo jednokolový, jako je v Británii. Nikdo z nás dneska není schopen na tohleto otázku odpovědět, protože tady je potřeba ještě vypracovat i systém voleb do
do vyšších územně samosprávných celků. Je to potřeba, aby všechno to fungovalo v nějaké jedné jakoby soustavě a je potřeba se na to podívat opravdu ze širé. Pane místopředsedo? Myslím, že ta otázka si volebního systému je otázkou podružnou ve správě země, protože existují poměrné systémy, existují většinové systémy, žádný neprokázal nějakou rozhodující přednost. A je samozřejmé, že i otázka volebního systému je čas od času otázkou k debatě, kdy se snažíte posoudit, do jaké míry tento systém je reprezentativní, protože demokracie je založena na reprezentaci zájmů, a do jaké míry je efektivní z hlediska potom takové té politické techniky. To se může přehodnotit samozřejmě a může se to hodnotit a musí o tom proběhnout velmi hluboká debata a ta doposud neproběhla. No. Uvažujete o zvýšení té hranice nutné pro vstup do sněmovny z 5%, řekněme výše, na 10%? Ne, tady se musím vrátit znovu k tomu základnímu problému. To jsou podružnosti, to jsou věci, které byly řečeny na okraji. Debata neproběhla. Je na místě čas od času, protože ústavy se uvažujete vyvějí. O tom nebo ne? Debata neproběhla a naprosto nemohu prohlásit, že by se o tom uvažovalo ve smyslu nějakého politického závěru. Dobře, paní místopředsedkyně, my jste takovýhle ani se nikde nevyslovili. Dobře, já vám děkuji za to, že jste přišli, děkuji za zajímavou debatu v těchto pohnutých dobách. S diváky se loučím, hezké nedělní odpoledne, za týden opět na shledanou.